Tomáši, dovolil bych tě předně přivítal ve Spartě. Jaký je to pocit třímat v rukou tenhle rudej dres? Jaký to je? No tak určitě jsem moc rád, že jsem, že vlastně po těch, řekněme, 13 letech můžu se vrátit do České ligy a říkal jsem, že v mém případě, i když jsem začínal v Olomouci, tak v úvahu přibrala jedině Sparta, s nikým jiným jsem nejednal. To znamená, těším se na fanoušky určitě, těším se na Českou ligu, no a doufám, že i mé zkušenosti pomohou Spartě k získání ligového titulu. Jak teď budou probíhat tvé následující dny a týdny ve Spartě? Ty jsi prošel nějakými zdravotními problémy, tak kdyby jsi měl zapojit do tréninku a kde tě můžeme čekat při ostrém zápase na hřišti? Tak ty zdravotní problémy jsem měl samozřejmě, ale už se nějakou dobu připravuju kondičně, to znamená teďka počínají zítřkem, v podstatě začnu se připravovat s kondičním trenérem tady a pak už záleží, jak to bude pokračovat, a já doufám, že řekněme řádově do měsíce bych se měl asi obět na hřiště už. Určitě si probíral s realizačním týmem tu tvoji pozici v manšaftu, tak jaká by měla být, jak chceš třeba působit na tenhle mladý kádr, který tady je? No tak já doufám, že budu působit pozitivně, přece jenom budu tady nejzkušenější hráč, to znamená, že určitě bych chtěl ty zkušenosti nějakým způsobem na hřišti nebo i v kabině předávat těm mladým a šikovným hráčům. A budeme se o tom bavit s trenérem samozřejmě, ale předpokládám, že budu hrávat asi ve středu v obraně, protože na té pravé straně přece jenom už je to takové trošku náročnější a jsou tam mladí a běhavější hráči. Už jsi zmínil, že do České ligy se vracíš po 13 letech, tak jaká jsou tvá očekávání, jak se těšíš na konfrontaci s českými týmy? No tak těším se, očekávání, abych pravdu řekl, tak v podstatě nemám, sleduju zápasy v České ligy a já určitě jsem přišel sem do Sparty, abych vyhrál ligový titul. To znamená, že ta priorita samozřejmě je ligový titul. Co tvé dosavadní dojmy přímo ze Sparty? Sledoval jsi například jejich zápasy v evropské lize v minulých letech, především v té poslední sezóně. Jaký dojem na tebe klub udělal? Já myslím, že Sparta momentálně má opravdu velice, velice kvalitní kádr, mladí šikovní hráči a minulou sezonu odehráli výborně ty pohárové zápasy. Tuto sezonu se to nepovedlo, ale bohužel takový je fotbal, to znamená, že jak jsem říkal, ta priorita momentálně v tomto ročníku bude liga a samozřejmě i pohár. No.